Milí diváci, nedávno mala premiéru filmová novinka, milá rodinná komédia s názvom Dve nevesty a jedna svadba. Téhle komedii jde o lidství, o vztahy, o naprosto obyčejné situace, které jsou malinko vypíchnutý a v těch je obrovské množství humoru. A myslím si, že právě režisérovi Svobodovi se tohleto daří poukazovat na mezilidský vztahy, obyčejný mezilidský vztahy. Konkrétně já se budu v květnu ženit. A jsem... No naozaj. Ano, doopravdy, jo. A to, co zažívám, se v podstatě v ničem moc neliší od toho, co jsme natáčeli. Tím myslím vyhrocenost rodiny, která především na ty dva, kteří se budou sezdávat, tak klade neuvěřitelné nároky. Z jedné strany musíte tam mít růžový květiny, musíte pozvat babičku Ludmilu, musíte udělat tohle. Z druhé strany hlavně nezvěte tam toho, musíte tam mít to, a když nebudete, vy nemáte, v kolik máte obřad, vy ho máte ve 12, no tak co tam budeme do té doby dělat. Takže je to služba spíš té rodině a tam vzniká to pnutí, tam vznikají krizové situace a v momentě, kdy se na ně díváte z břehu humoru, tak samozřejmě se můžete výtečně pobavit. V této komedii hrají vynikající herci jako například Anička Polívková, Bob Klepl či Eva Holubová. U filmu je vždycky velmi těžké odhadnout, co se divákům bude líbit, nicméně já vždycky si vybírám náměty, které jsou neotřelé. To znamená, že divák by neměl dopředu vědět, jak příběh dopadne, takže bych ho ani nerad prozrazoval a myslím si, že svatby je tisíckrát zpracované téma, ale je to rozhodně vděčné téma. Všechny ty slavnosti v sobě mají spoustu emocí a spoustu lidí. A ty emoce v nějaký konkrétní okamžik všechny vytrysknou na povrch a projevuje se tam jak rozdílnost názorů. No a jako v neposlední řadě samozřejmě je tam i nějaká konzumace alkoholu a právě zejména u ty svatby není o historky legrační nouze. Ester Geislerová má aj naozajstnú sestru, slávnu českú herečku. Aj vlastnú svadbu má už za sebou a dokonca už je aj šťastne rozvedená. Vo filme jej vlastná sestra preberie budúceho manžela. Ja svoje sestry miluju a když jsem o tom přemýšlela o té roli a představila jsem si třeba svoje jako švagry, jestli a já prostě tam je jako, to je prostě no-go zóna, že já je vnímám jako bratry třeba nebo tak. Ta moje postava se hlavně chce za každou cenu vdát a je jí jedno za koho. Takže ona vlastně, teďka když už to teda můžu říct, tak tam jde o to, že ona ho nemiluje. Ona jako ho má ráda a chce si ho vzít jenom proto, že chce manžela a že chce vlastně v tom malém městě, ve kterém žije, prostě ukázat, že je prostě ta nejkrásnější nevěsta a že už je na vdávání a že už prostě nabíde nějakého statusu jako něčí žena a chce se vydat za někoho, kdo má pivovar. Ale vlastně zjistí, že si bere ten pivovar a že nemůže bránit jako něčí lásce. Takže sice ze začátku se tváří jako mrcha, ale vlastně je hodná. Prečo sa podľa vás niektoré ženy tak veľmi chcú vydávať? Já myslím, že to souvisí s výchovou a s nějakou jako obecnou jakoby tradicí, která se prostě nese v rodinách, že prostě nějak se to slušelo a patřilo. A na těch menších městech to pořád jakoby platí asi a nějak panuje prostě, že se to musí jakoby udít do nějakých jako 30, že jo. Ale naštěstí
se už v minulém století přišlo na to, že, že ženy si můžou plnit svoje sny a jít za svými sny bez toho, aniž by se museli někoho brát nebo rodit děti a že můžou být šťastný sami za sebe. Režisérom filmu Dve nevesty a jedna svadba je Tomáš Svoboda, ktorý má za sebou už viac podobných diváckých komédií. Tam jde o to, že vlastně Anička Polívková, která je vlastně taková single lady z Prahy, z hlavního města, jede svojí sestře pomáhat s její svatbou a na vesnici. A pomáhají tam tak strašně dobře s tou svatbou, že vlastně spochybní tu svatbu té sestry, protože ten její jako nastávající se do ní tak trochu jako zamiluje. A pak se to jako prostě složitě jako řeší tenhle ten jako vztah. Svatby, promócie a pohreby sú teda zdrojom vypetých emócií, čo vyplýva zo závažnosti tých situácií. Vy ste tiež už ženatý prvýkrát a možno bude aj rozvod? Ne, moje žena je úžasná, dokonce mám takový životní příběh, že mi darovala ledvinu, takže já tady jedu na její ledvinu, takže já nemám vůbec žádný důvod. Život je ťažký a preto dobrých komédií s dobrým koncom nikdy nie je dosť. Porušíme peče, nám nevaží.